drewna karkulina. Kom korkulku mowo, kom. Lesem chodzim sem a tam, a co ty wlku tady chcesz? Zanim na zup kousek trawy. Po trawie se dobrze trawi. Wlku, wlku, to je lež. Vlsi trawu nejedí. To holčičky nevědí. Vědí, pane vlku, vědí, ale odkud nepovědí. Náš pes trávu také nejí. Kostičky on má nejraději. Já jsem vlgané pes. Budu-li chtít, sežeru tě. Trávu si jes, máš-li chutě, její plný les. A co pak máš v tom košíčku? Babovku a kytičku. A kam neseš košíček? K svátku babičce jej nesu. Už jsem prošla 7 lesů, bydli tamhle kousíček. Sežli, já tě doprovodím. I ne, vlku, ráda sama chodím. A čím pak je tvůj tatínek? Hádej, dělá ohýnek. Ten ohýnek rudě šlehne, kam dopadne, nic se nehne. Tatínek je myslivec. Aha, to je jiná věc. A kde pak je v tuhle chvíli? Kousek odtud, vlky střílí, tamhle u těch velkých stromů. Počkej na ně chviličku. Už nemám čas, musím domů a pozdravuj babičku. Cestu znám.